Ahoj, vítej na kanále Andrew Tesla. A víš, co má společného gramofonová deska a brambora? Nevíš? No tak to se dneska dozvíš. Brambora je totiž přezdívka Rudolfa Jana Suchého, za kterým jsem přijel na rozhovor na svatou půdu Spolku herní historie a on společně se svým týmem získali gramofonové desky, kde je jedna, nebo vlastně první verze programu Karel pro IQ 151. Je to neuvěřitelný, že i v roce 2026 se prostě najde taková věc, jako zapomenutý LPčko s originálním a původním programem Karel, který doposud nebyl odhalen. A já jsem se vrhnul do digitální archeologie získat ten program z té desky. Nebylo to vůbec jednoduchý. A budu to ukazovat v tomhletom videu ve druhé části. Ale jako první dneska pro vás mám rozhovor s Bramborou. Takže jedeme do Prahy. Intro a pak na rozhovor. Přesunul jsem se na svatou půdu Československého herního archivu a mám tady vzácného hosta, Rudolf Jan Suchý alias Brambora. A já vám k tomu řeknu jednu věc. Brambora zachránila Evropu od hladomoru a tady tenhle Brambora zachraňuje československou herní historii. A on nám teďka řekne něco víc o těch deskách a vůbec o tom Karlově osobě, o herní historii. Máš slovo. Jo, jak teda nemyslím si, že hladomor je srovnatelný se záchranou Karla, protože Karel je samozřejmě důležitější, ale já teda jsem z herní historie, primárně tam řeším různý projekty, teď se hodně zaměřujeme na právě Karla a na vzdělávací program Karel, hlavně pak akce Karel, která proběhla v roku 85, což byla popularizace tohoto programu, k čemu se postupně dostanu, s tím, že na tom nedělám sám a nezachraňuji Karla jenom já, ale dělá na tom i kolegyně Agáta Trlidová, kterou jsem jenom tímto chtěl jako zmínit. Tohleto video je tím pádem o tady vinylech, na kterých se Karel vyskytoval, což je taková velmi jako obskurní věc, protože většina hlavně pamětníků asi bude vědět, že se data primárně šířily na kazetových páskách, který normálně jste mohli třeba nosit ve Walkmanovi pro lidi, kteří tohleto nezažili. Případně trošku jako obskurnější lidi, co si budou pamatovat, tak třeba mohli slyšet nějaký programy v rádiu, což s tím taky souvisí tady s Karlem. K tomu se taky dostaneme. Ale z nějakého důvodu tady byl Karel vylisovaný ještě s nějakýma jinýma programama na vinylové desky. A nejen, že byly vylisovaný, ale byly dokonce vylisovaný v Loděnicích údajně. No nicméně ono, abychom tak nějak jako předestřeli, jak se teda Karel dostal tady na ten vinyl, tak je potřeba aspoň trošku popsat tu historii, jak se sem vlastně vůbec dostal. Protože jak asi, to je takový jako fun fact, jak podobně jako že Dům není 3D, tak ve skutečnosti, tak Karel ve skutečnosti není jako český program, ale je to původně americký program. I v Americe se jmenoval Karel, samozřejmě podle Karla Čapka, který vymyslel slovo robot, protože v tom programu ovládáte roboty, tak to pojmenovali tady po našem českém autorovi. S tím, že vznikl na Stanfordské univerzitě někdy kolem roku 1980, ta první knížka, kde se popisoval, jak ten Karel funguje a jak se dá použít jako vzdělávací materiál, vyšel někdy v roce 1981. Vymyslel to nějaký Richard E. Pettis a tam to primárně sloužilo ke vzdělávání jako vysokoškolských studentů v umění programování. Teď je jako otázka, jak se vlastně jakoby, ještě pořád nám na začátku 80. let pořád vládne docela jako tvrdá normalizace. Musíme se pořád kamarádit s
Sovětama, který nám sem přijeli s tankama nás osvobodit. Já jsem je měl ve třídě. Nicméně, jak se vlastně jako v téhleté době, kdy vlastně ještě doznívá ta takzvaná normalizace, se sem dostala vlastně tenhle sem program. Ta doba, ačkoliv ta jako různý vzpomínky jako to naznačují jinak, tak nebyla až tak jako uzavřená, jak se častokrát ukazuje. Vlastně dost akademiků, nebo ne dost akademiků, ale někteří akademici mohli aspoň částečně vycestovat do zahraničí a podívat se, jak to vlastně se děje na tom imperialistickém západě. Zároveň dost lidí, to možná zmiňoval minulé Vojta, třeba v souvislosti s těma Pongama, mohli vycestovat na západ v rámci podniků, převzat nějaké licence od jiných třeba japonských nebo amerických firem. S tím, že právě náš první protagonista našeho příběhu, Josef Horecký, což byl slovenský student, tak jel na výměnný pobyt do USA v roce 1983, kde právě narazil, on nejel na Stanford, ale někam jinam, kde právě narazil poprvé na Karla. A dokonce byl v kontaktu přímo s Pettisem, protože už v té době tam měli nějakou jako školní síť, která připomínala dnešní e-mail, takže se s ním dal jako do kontaktu, ptal se ho na nějaké věci a on mu dokonce schválil, že může udělat slovenskou, nebo v té době ještě československou verzi autorizovanou toho Karla. Ale jakoby jestli aspoň znáte trošku ty Karly, co se jako šířily pak na 8-bitových počítačích, tak víte, že asi Horecký je jméno, který jako neznáte. Protože on to tehdy jako poslal svým studentkám, nějakým doktorantkám, kterým prostě zadal nějaké Eleonor Burianové a Gabriel Sislové, ať tady taky zazní jména, ať to v podstatě jakoby postaví pro jejich počítače, který tam tehdy měli, s nějakýma drobnýma úpravama, což pak následně prezentovali v roce 1984 na nějaké konferenci kousek od Prahy, kterou pořádala Vysoká škola ekonomická. A to je ten moment, kdy už se jako blížíme k té naší verzi, která se vyskytuje i tady na těch vinylech, protože tam tehdy byl Tomáš Bartovský, což už je jméno asi, který bude znát víc lidí, který si toho všimnul, popovídal si jednou z těch doktorandek a byl jako, to je super, to jdu dělat taky. A udělal si vlastní verzi Karla, tehdy první pro ZX81, která následně byla přeportovaná na víc počítačů. Velmi důležitý je, že Tomáš Bartovský se pohyboval jako hromada jiných důležitých lidí z té 8bitové komunity v takzvané staničce, což byla stanice mladých techniků v Praze, v Podbabě. Dneska je tam Dům dětí a mládeže, myslím, klasický DDMko. A tam tehdy figuroval třeba i František Fuka, oba bratři Smutný se tam často vyskytovali, který třeba dělali, že jo, Ondru, nebo jeden z nich dělal Ondru. Ano. Myslím si, že tam občas tahal i toho syna. A jiný velmi důležitý osobnosti téhletý éry. Zároveň budu to často zaměňovat, protože tam sídlil 602. svazarm, oni všichni byli členové, takže to bylo, něco se vydávalo pod tou staničkou, něco se vydávalo pod svazarmem, bylo to strašně složitý tehdy. Ale těch lidí bylo pár, který v podstatě, ano, organizací spoustu lidí, schopných pár. Organizací bylo skoro víc než těch lidí. Ano, přesně. Těch názvů ještě mít, teda víc. Nicméně důležitý potom bylo, že vlastně stát samotný, hlavně pak kolem nastupující jako perestrojky, si začal čím dál tím víc uvědomovat jako důležitost, jak jakoby v tom strojírenském a průmyslovém sektoru roli jako počítačů, tak hlavně i v tom vzdělávacím. A uvědomoval si, že prostě v tom jsou jako mezery a že je potřeba nějak jako děti dovzdělávat v umění programování a umění používání počítačů. Takže se jako někdy kolem roku 83-84 vzniklo jako několik programů a jako státních ustanovení, kdy se prostě řeklo tak a budeme prostě učit děti dělat na počítačích. Což mělo různý problémy, které tady nebudu úplně řešit. Nicméně při SSM, pod kterým byla i ta stanička, že jo, tak vznikl takzvaný Centrum pro mládež, vědu a techniku, který spolu vedli i někteří členi právě tady staničky, protože už byli nějakým způsobem zprofanovaný a brali se jako do nějaký míry jako odborníci
a díky tomu se vlastně ten Karel vlastně stal takovým symbolem toho českého vzdělávání v programování, protože to byla nějaká oficiální organizace, která měla vysloveně na starost vzdělávat děti v programování a ta, vzhledem k tomu, že tam figuroval nedaleko od toho ten Bartovský, tak se rovnou převzal ten jeho Karel, udělali se k tomu nějaký učební materiály, který dělal Rudolf Pecinovský, který je v podstatě jaký spoluautor toho Karla díky tomu. A takhle se to jako šířilo. S tím, že jenom abych jako řekl aspoň co to centrum vlastně dělalo, ono jako zakládalo střediska, což byly v podstatě takový jakoby už trochu odbornější kluby počítačový, kde právě všude se jako cpal ten Karel, hlavně na PMD 85. Když si je prostě pozvali někam do školy, tak tam taky natáhli toho Karla. Pak v roce 85 hodně vystupovali v médiích, Rudolf Pecinovský vysloveně vystupoval v nějakých dílech Vlaštovky, což byl pionýrský pořad taky pod SSM, že jo. Tak to nepamatuju. To byl pořad, který jmenoval se to vysloveně Pionýrská Vlaštovka a bylo to primárně také jako přehled, nebo jako pořad mířený na mladiství, který jakoby hodně i propagoval právě aktivity pionýra a SSM jako celku. Takže tam jako Pecinovský měl vysloveně pořad, kde vysvětloval, jak se na Karlově jako programuje. A co je asi takový jako nejznámější a od čeho jsme vlastně i začali ten výzkum s Agátou Trlidovou, tak bylo to, že v Československém rozhlase v roce 85 byl ten Karel i vysílaný. A jak Bartovský, tak lidi, co tehdy vedli to centrum nebo účastnili se aktivit toho centra, tak v něm aktivně vystupovali a komentovali, jak se jednak používá ten Karel a jednak jak se dá vzdělávat co se týče počítačové gramotnosti. No a teď je jakoby vlastně jako otázka, k čemu tady vlastně sloužily ty vinily, protože my jsme měli jako víc tezí. Jedna z mých tezí, protože i tím, že pan Bartovský byl jeden z prvních, s kterým jsme dělali rozhovor, co se týče toho Karla, ještě ze začátku, kdy to bylo hodně mířený primárně na to rádio, tak jsem si myslel, že to je jako master, který se používal v tom rádiovém rozhlase, ale daleko pravděpodobnější verze je ta, že to právě sloužilo k šíření napříč těma střediskama. To nemáme úplně jako potvrzený, naznačoval to i Bartovský v tom rozhovoru, nicméně nasyčuje tomu i do nějaký míry to, že vlastně kolem toho roku 85 teprve ty kazety jako technologie tak nějak jako nastupovaly. A teprve se jako začaly rozšiřovat s tím, že MGeton snad byl založený dokonce v roce 86. Tady se teď určitě objeví někde nápis, který mě když tak opraví. To bylo určitě dřív, se používaly jako... Ale MGeton myslíš kazety pro osobní počítače? No, přesně. Ale jako kazety tady byly dřív. No jasně no. Byly drahý teda, asi nebyly tyhle ty určený přímo pro počítač. Tady ale otázka taky nejsem odborník jako na to. Jak moc byla ta drahá technologie, říkám, je to jako hypotéza, nicméně z největší pravděpodobností to sloužilo právě k šíření a otázka, jak moc se to i jako chytlo, protože k tomu, to jsem si bohužel sebou nevzal, nevím teď ani kde to hledat, ale byly k tomu i papíry, které měly poznámky psané, kde právě bylo v testování, jak moc dobře to jde z toho vinilu, toho LPčka nahrávat. A je otázka vzhledem k tomu, že v Českém muzeu hudby, kde to digitalizovali, říkali, že jsou docela zachovaný, jak moc reálně se to jako na tom gramofonu jako ohřálo. Vzhledem k tomu, to jsem nakousnul, byl samozřejmě problém schánět počítače do těch středisek, tak si dokážu představit, že ona obecně s tou elektronikou musela být v té hře jako dost boj, a to včetně těch kazeťáků. Jasně no. Dobře, já chci jenom říct, jsi říkal o tom, že to není master, ale technologicky tahle deska, my si myslíme, že master je, protože je hodně těžká, z druhé strany je prázdná. Evidentně na tohle je to nahraný, proto se dá normálně koupit jako placka nepopsaná, dá se to ve studiu do zařízení, v podstatě soustruh je to, který má opravdu jehlu a normálně se to vyrejvá a používá se to pak pro distribuční kopie, nebo se dělá na tom nějaký otisk. Ne, vůbec jako vinilu moc nerozumím, jak se dělají, ale může se z toho dělat nějaká kovová matrice a tak dále. Takže tohle vypadá, že technologicky je to, na co byl ten Karel opravdu vyrytej, když to ta malá deska, ta už je normálně klasický vinyl,
plastový, prostě normálně zlisování. Je to tak, já jenom si zjistím, jestli nebudu lhát. Ano, ono dokonce tato deska, na ní nebyl jenom Karel, ale na něm se testovaly i jiný programy, specificky se tam dávaly nějaký hry z Británie, konkrétně Horáz a Spider a pak Jetpack, jestli se nemýlím. Na Spektrum. Ano. Tak jsme říkali, že nebylo na IQčko a na Spektrum. Je to tak, vlastně obojí, jestli se nemýlím, počkat, to se je tam dvakrát IQčko, Karel. Ano, tak vlastně na obou těch deskách je Karel pro IQčko a pak Karel pro ZX Spectrum a tady na tom ještě na ZX Spectrum ty dva zmíněné programy. A na tomhle se očividně to testovalo a na tomhle se už pak už asi zkoušelo už nějaký jako první test, jestli z toho jde na ty programy jako nějak normálně dostat. Jsou to naše domněnky. Pokud někdo víte, přišli se s tím v životě do kontaktu, nebo cokoliv o těchto deskách, případně o vysílání v Českém rozhlase, distribuci Karla do těch center, napište prostě a my to pak dáme na pravou míru. Přesně tak. Budeme samozřejmě rádi za každou informaci, protože ještě nás čeká vyspovídání některých pamětníků a budeme rádi, když budeme moct třeba nějaký případný článek nebo co z toho vznikne, doplnit o informace, co třeba tady předstanou v komentářích videa. Tak a já jsem si tady na Bramboru připravil prostě test, protože když o tom tak mluví, tak by mě hrozně zajímalo, jestli vůbec toho Karla zná, je schopný v tom něco udělat. A jestli já si dobře pamatuju, výuku možná, kterou jsem s Karlem měl jako malý kluk jednou, tak co nás učili, a myslím si, že to je nejjednodušší, je, aby Karel, který je tady na IQčku zobrazovaný šipkou, aby obešel chodbu a vrátil se sem. A nebo aby chodil do nekonečna. Jo, takhle. Takže schválně, jestli si s tím poradíš. No, tak to bude zajímavý. Já se přiznám, že já nejsem ani programátor, ani tak velký znalec programování v Karlově, takže to bude jako... přemýšlím, jestli tam existuje podmínka, protože ono tam jde vytvořit nový příkazy, je tam dokud, že? A když. A pak taky opakuj. Tak uděláme nový příkaz. Správně, nový příkaz. Uděláme příkaz video, když je to pro video. Endruje se to čím, pro boha? CR. Create return. Dáme dokud má být podmínka splněna. A teď já nevím, jaký jsou tam podmínky. Jsou tam nějak zadefinované dopředu? Jsi nápovědu. Asi jo. Takže teďka stačí mu říct ano nebo ne. Jo, OK. Když dáš ano, on dá je, když dáš ne. Takže teďka dokud je, a teďka myslím, že to zeď, znak. Jasně. Já teďka nevím. Ježíš, jo. Jo, tak asi takhle. A asi stačí ta zkratka, ne? No, ano, přesně tak dokud je... Ze je zeď. Aha, a teď ono by to mělo být spíš naopak, protože to spíš dokud není, že jo? Protože ono to je... Teď jsi se zamotal. A to pozor, to ještě máš skvělou klávesnici. Je to tak, Měl si přinést tu čudlíkovou. To by bylo pořádný trápení. Já jsem se záměrně to podved tím, že jsem si přinesl s tou lepší klávesnicí. Ale vedeš si dobře, jako jo. Tak dokud není zeď, tak krok. Pokračujte, studenté. Děláte na nejmodernější technologii. Je to tak, no, tady v ČVUT. Naší vlasti. Přesně. Tak dokud je zeď, tak dáme, ono se to vlevo v bok, že je ten příkaz. Říkám to správně. Takhle, mám ho trápit? A nebo mu to řeknu? Tak vlevo v bok. Tak, teď zase konec. Tak a já jsem teďka na to zvědavý. A teď by to asi mělo... No, prosím, spust a ukaž nám své dílo. Tak, a teď... Tak, Karel se vydal, to je dobrý, a já si myslím, že tady... Se zastaví teď, jo, no... Tak počkej, to uděláme jinak. Já to nemůžu vydržet, já ti to budu muset říct. No. Protože tady vůbec tu podmínku nepotřebuješ. On dokud jde, tak udělá zeď a místo celý téhletý smyčky dáš jenom levou bok. Bok, jasně. A to celý opakovat.
Ale jakhle, já, abych byl spravedlivý, vedl si dobře, protože schválně, kdo z vás by to dal? Kdo z vás by to dal, jako? Je to pravda, no. Po tolika letech, anebo když to nikdy neznal. Ta syntaxe je trošku zapeklitá, no. Promiň, ty jsi narozený po roce 2000 už možná. 2002 jsem ročník. No, tak prosím vás, takže buďte schovývaví, jo. Je to vlastně, z mýho pohledu je to úplně neuvěřitelný. Tak počkejte. Yes. Jo, je to tam, Karel jezdí a teďka bude jezdit tady. Takže my ho necháme jezdit. A já se s váma, nebo takhle, my se loučíme teďka tady z Československého herního archivu. Rudo, děkuju za rozhovor, bylo to úplně skvělý. Já jsem se dozvěděl taky spoustu nových věcí. To jsem rád. Vyzkoušeli jsme tvé znalosti, myslím, že jsi to zvládnu úplně s grácí a my budeme pokračovat dál ve videu o tom, jak jsem vlastně z toho Karla získal teda z toho LPčka, jak jsem získal tuto digitální kopii. Já děkuju moc za pozvání a video. No dobře, tak to stačí. Tak jo, jdem se do toho pustit. Takže jednoho dne jsem dostal takovouhle vavku s tím, že jestli bych se na to nepodíval, že to je na IQ 151, měl by tam být Karel, je to záznam z desky. Já, když jsem to poprvé otevřel, tak jsem se úplně zděsil, protože vidíte, jak je to chlupatý, to jsou samý špičky, tohle prostě, tenhle záznam těžko do něčeho dostat. Ten Karel je tady dvakrát, to znamená poprvý nahranej, po druhý nahranej. Pojďme si to poslechnout. No. Slyšíte to? To praskání. A já vám to ukážu v detailu. Takže tady podívám se na ty glitche. Kdekoliv, kde tady je nějaká ta špičička, tak stačí to nazoomovat a jsou tady potíže. Ten záznam z té desky, tohleto naprostá hrůza. Jak to funguje? Nebudu teďka se zabývat tím, jak jsou nastavený start bity, stop bity, komunikace, ale každý audiozáznam, vlastně 8-bitových počítačů nebo i jiných, to je jedno, vlastně rozlišuje dva stavy, což je nad nulou, to znamená úroveň kladná a úroveň záporná. A počítač se rozhoduje na bázi toho, kde jsou ty přeběhy. To znamená, on jenom porovnává, komparuje, zda je aktuální hodnota na logické jedničce nebo na logické nule v určitém čase. Pokud se v záznamu objeví tohle, tak my vidíme teďka, jako jsme lidi, že tohle ten impuls, ten má jít rovně. Ale ono to skutečně projede jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát tu hranici. To znamená, tady nastane chyba. A nastane úplně kdekoliv, kam se podívám. Takže tady zase úplná tragédie, špička. To je úplně totálně plný tenhle ten záznam těch tragických zákmitů. Buď je tu způsobený tím, že ta deska je poškrábaná, nebo na ní byl bordel, nebo ní pořádně vymytá. A prostě tohle není možný do počítače dostat. No takže, co s tím? Já jsem si říkal, že než dělat program, který bude to vylepšovat a rovnou vlastně dekódovat jednotlivý bajty a rekonstruovat binární soubor, tak já spíš půjdu tou cestou, že zkusím rekonstruovat ten samotný záznam a ten potom nahraju do emulátoru, protože si myslím, že je to méně práce. Jo, já jsem třeba takhle předělával jiným způsobem, přímo do binárního záznamu, programy pro Maťo, co jsem to ještě tam dělal, pro ZX81 ve Fastwaveu, a to byl jiný případ, tam zase by se tohleto nevyplatilo. Tady jsem do toho šel. Trápil jsem se s tím úplně příšerně, strašně jsem se s tím trápil, to ani není možný. A nakonec ten nejlepší postup, co byl, že jsem
za prvý jsem si z toho udělal mono. Důležitý je si vyříznout jenom ten jeden záznam. Takže je z toho tohle. A teď schválně poslouchejte, co je na tom záznamu ještě divný. Je to hrozně vysoký. IQ 151 musí začínat 1 kHz. A tady je to ta frekvence, já jsem ji měřil a byla podezřele vysoká. A když jsem si to přepočítal, tak jednoduchým výpočtem jsem zjistil, že skutečně moje podezření, že deska byla přehraná vlastně, máme 2 rychlosti na gramofonových deskách, long play a co je to druhý? No prostě 2 rychlosti, já teďka si nemůžu vzpomenout. A dokonce v Audacity tady na to je přímo funkce, kdy převádím 2 různý otáčky gramofonných desek. A tady opravdu je potřeba převést z 45 otáček na 33,3. Jo, takže na celou nahrávku převedu. To znamená, že někdo, nebo jak to bylo digitalizováno, tak to bylo přehráno špatnou rychlostí. Teď když se to pustím, krása, tohle je 1 kHz. Takže je to správně. No a co dál? Takže další věc, nastala nějaká prostě normalizace, ale já v podstatě jsem nepoužíval normalizování, ale rovnou přímý zesílení, třeba o 5 decibel. A s tímhle jsem se strašně natrápil. Já jsem nebyl schopný to nějakým způsobem rozumně dostat do stavu, kdy vyfiltruju tyhle hrozný věci. To znamená, pustil jsem se do psaní programu, který jsem si pojmenoval jako rekonstrukce LPIQ. Je to psaný v Pythonu. A tady jsem se snažil tím způsobem, kdy vlastně rekonstruuji ten signál tak, že vždycky očekávám v určitém časovém úseku jednu změnu. Když je tam těch změn víc, tak je v podstatě odfiltruju. Ale bohužel tenhle ten přístup není 100% a dost často selhává, protože není možný přesně predikovat, jaký bity jsou předtím a zatím. Jo? Tady normálně typicky reprezentace bitů, tady je to vidět dál, krátký puls, dlouhý puls. Bohužel IQčko má tak strašný záznam, že záleží na polaritě signálu a v podstatě funguje tak, že má časový rámec 1 milisekundu anebo 2 milisekundy. A funguje to tak, že pokud do 1 milisekundy není změna, tak zůstává v horní úrovni. Pokud do 1 milisekundy je změna, tak se překlopí. Ale neexistuje, že by tam těch bitů stejných bylo, že by byl delší puls než 2 milisekundy. Jak bych to řekl, tak jako lidsky, mě trvalo, než jsem to pochopil, vůbec ten princip toho IQčka. To znamená, třeba ta rutina, musel jsem disassemblovat a dívat se, nebo ne disassemblovat, byla disassemblovaná, díval jsem se na rutinu IQčka nahrávací, to znamená, on prostě vezme přechod, pak čeká, byla do jedné byla třeba, tady hnedka potom se ptá, byla tam změna? Ano, změním. Byla tam změna? Ano, změním. A takhle furt kmitá a když není změna v bitu, tak on zůstává, ale když není změna v dalším bitu, tak se překlopí. Prostě je to strašný, je to odpinkává, takže když budete mít třeba 3 bity 1, 1, 1 za sebou, tak v záznamu to bude plus, plus, minus. Ale je důležitý, kde se začíná. A je důležitá polarita. To znamená, proto se u IQ nastavuje polarita signálu. Závisí, jestli začínáte v záporném pulzu nebo v kladném. No jako hrůza tohleto. A ještě ke všemu, ten záznam se přenáší v hexaformátu. To znamená na jeden plný byte
je potřeba tady 2x9 bitů, to znamená 18 bitů, protože tady je jeden start bit, potom 7 vlastně nosných bitů a jeden stop bit. Tak a hexa formát je 7-bitový, ale potřebujete přenést 9, takže 2x9 je 18 bitů na to, aby se do IQčka zapsal 1 byte v hexa formátu. A to celý jede ještě 300 baudama. Takže proto IQčko je hrozně pomalý. Tak, vrátím se tady k tomu. Tudíž programově prostě bylo skoro nemožné to čistě vyfiltrovat. A bod zlomu v tom byl, když jsem si řekl, že vlastně z gramofonu ta přenoska a všechno jsou to strašně ostrý hrany. A nějaký útlum tady v celé té audio soustavě, kdy se to z desky přehrávalo na audiokazetu, tak tam musí být. Znamená, to zásadní bylo použít v první řadě dostatečně podobnou ekvalizační křivku, která napodobí která napodobí přenosovou charakteristiku, řekněme, té sestavy s audiokazetou. A přibližně jak to může vypadat, já tady tu ekvalizační křivku ještě mám. Takže když je tady takovýhle nějaký hnusný glitch, zase vidím 1, 2, 3, 4, 5 přechodů. 5 přechodů přes to. Ukážu ten ekvalizér třeba jenom na jednom, ať tady to netrvá tak dlouho. A já tady v pořád tu křivku mám. Tohle je ta zásadní křivka, která mi trvala naladit asi 1 den. To bylo úplně hrozný. Ale každopádně, když tu křivku použiju, tak se podívejte, co se stalo. Opravdu se mi podařilo tu křivku doladit tak, že téměř pro všechny glitche na desce jsou mimo překmit té nulové hladiny. A to je přesně to, co je potřeba. To je přesně to, co je potřeba. To znamená, když se to potom ekvalizuju úplně na všechno, na celý záznam, tak i když tam ty glitche, řekněme, najdu, jsou tady vidět, tak jsou všechny prostě mimo. To bylo to úplně nejzásadnější. Není to do naprosté dokonalosti, ale tohle už skoro šlo nahrát do emulátoru. No a dalším principem, další princip je, že tohle jsem prohnal přes ten program a program jsem udělal tak, že jsem si dal, aby jsem viděl vlastně, co ten program dělá, tak jsem si udělal to do stereo signálu, abych mohl porovnávat vstupní vlastně soubor s tím výstupním nově rekonstruovaným. A už rovnou vidím, podívám se třeba, tady vidím glitch v pilotním tónu. Jo. Tady dole je naprosto čistý, digitalizovaný, rekonstruovaný signál. A vidím, tenhle glitch tam je a všechny ty glitche jsem mohl krásně porovnat. Tady vidím nějaký a zkontrolovat si, jak se to chová. Takže dole rekonstruovaný signál. Tenhle rekonstruovaný signál potom už jsem nahrával do JIQ 151 emulátoru, kde jsem zkoušel, jestli to nahrávání projde. Jo, takže tady vidíte, krásná rekonstrukce signálu. Byly tam už jenom zbyly 2 chyby, které jsem pak ručně tady napravil, protože i Audacity má možnost vlastně měnit ty vzorky. To znamená opravit signál. Jo? Když se něco nelíbí, tak tady jsou efekty a opravdu to umí opravovat nebo obrátit polaritu. A tím jsem to vlastně dotáhnul do úplně čistého signálu, který potom se nahraje do emulátoru, což je tohle. Ten se nahraje do emulátoru a prostě se podařilo zachránit tohodle Karla I.
Tak, ukážeme si, jak se ten Karel nahraje. Šup. Velká napětí. Tak a takhle vypadá na IQčku, když se nahrává binární soubor. Robot Karel. Karel první programoval Tomáš Bartovský, zachráněn z gramodesky, která se vysílala na Českém rozhlase úplně poprvé po spoustu letech. Tak, já tady zrychlím IQčko 40krát, takže tady uvidíme, jak se to nahraje. No a máme ho tady. Je tady Karel, prostě zachráněný pro všechny, kdo máte IQčko, kdo nemáte, komu se líbí historie. První Karel na IQčko. Tak přátelé, to je konec tohohle videa. Doufám, že se vám líbilo. Já vám přeju krásný zbytek 8bitového dne. Děkuju za rozhovor s Bramborou. Děkuju za tenhle nález a práci veškerému spolku herní historie. Děkuju všem členům a všem podporovatelům. A nashledanou u příštího videa.